Ahoj, tady Straty, hlásím se u dalšího videa, ve kterém se podíváme na slow orby za Sage na mapě Haven. Tohleto video točím na přání od U Pátka, takže pokud máte taky nějaký přání, tak mi napište dolů do komentářů a zkusím něco vymyslet. Nicméně jdeme na to. Ještě předtím, než začneme, tak vítám v klubu nový odběratele, který vidíte právě teď na obrazovce. Doufám, že se vám líbí můj content a užijte si video. První slow orby, který vám ukážu, tak jsou za atakry. Začneme tady z té spawnu, stoupnu si semka k kitce, tady, a namíříte si nahoru, tady na tenhle divný zvon, nebo na špičku, tady na tuhle věž, úplně nahoru, hodíte a slow orb dopadne tady deep na bečovej side. Takže tady, pokud by chtěl někdo píkovat, tak moc nemůže, jediná možnost, jak teďka píkovat bečku, je prostě tady vzadu, až na close, anebo tady nahoře. Takže takový jednoduchý slow orb, který zaslovuje Bčko. Potom další slow orb na kontrolu ze začátku kola se dá házet na long, a to tak, že půjdete do tohoto rohu k téhle krabici, namíříte si tady na žárovku, která je přímo před váma. Klik, slow orb letí, tady se odrazí od střechy, dopadne někam sem a zaslovuje long tady, což znamená, že ho tady nikdo nemůže píkovat, anebo pokud už ho píkuje, protože ono to chvíli letí, že jo, tak bude muset stavovat, protože v moment, kdyby tady zůstal stát, tak možná dá jeden kill, ale nemůže utéct pryč a vy se jednoduše refragnete. Většina hráčů stáhne, ten, kdo nestáhne, je fakt blbej. Slow orby na Ačkovej site nejsou nějak extrémně hard. Ukážu vám teď jeden slow orb do okna, ten se háže zcela jednoduše, že takhle, tady máte takový divný kytičky na dřevu, tak jedna kytička, druhá kytička, třetí kytička. Ke třetí kytičce, k pravému okraji tady toho jejího dřeva. A přímo před váma je tady tahle ta větev a tady máte takový účko, taková díra v listech účko, jo, a ve hře to je vidět asi líp než na tom videu, ale tady. Najdete to a namíříte přesně doprostřed nahoru do toho účka a hodíte. Ten slow orb dopadne hezky přímo do toho okna, zaslovuje všechno tady, zaslovuje to až sem i tady tuhletu římsu, takže to nikdo nemůže píkovat a je to jednoduchý. Letí to chviličku a máte zaslovovaný okno. Tady tenhle ten line-up zároveň můžete dělat i třeba s Brimstone novým molotovem, nebo myslím, že i toxiny od Viper, tak by měly padat takhle tak stejně, takže většinu těch abilit, co se hází a mají nějakou jakože gravitaci, tak se dají házet stejně nebo podobně jako tyhle ty slow orby, takže to můžete taky zkusit. Když už budete chtít pushovat ten site na Ačko a máte nějak vybojovaný long control, tak se tady háže jeden jednoduchý slow, nebo není to ani přesný line-up, prostě kdekoliv tady z tohoto místa, z tohoto prostranství. Když uvidíte tady tyhle ty okýnka, tak vám stačí namířit prostě na ty okýnka. Musíte se zastavit, abyste neběželi, ale stačí vám namířit na tyhle ty okýnka a kamkoliv tam prostě nějak švihnout ten slow orb. Můžete se line-upovat, nemusíte se line-upovat, jakkoliv chcete, prostě vždycky to dopadne semka na CT, když namíříte na ty okýnka v tom místě. Jo, a zaslovujete to tady celý. I žlutou, i posem, kompletně, celý CTčko. Když chcete pushovat do toho ačkového sajtu, tak nedoporučuji vždycky házet tady tohleto je lepší podle mě teda spíš na afterplant, když máte položený spike a hrajete třeba z longu, ale myslím si, že vždycky, když pushujete na ačkový site a jste Sage, jdete z longu, máte to tady dobitý, tak bych házel tady, za ten defaultní box bych házel slow. Co vy tím způsobíte je to, že hráči, kteří budou tady, třeba tady může někdo jumpspotovat nebo něco, tak za prvý nebude moc jumpspotovat, protože v tom slow orbu tak se nedá skákat do výšky, zároveň vás nebude moc tak rychle píknout a zároveň ani z druhé strany nepůjde tak jednoduše píkovat na ten short a za tím defaultem se dost často hraje kolem toho a vy tím totálně vyřadíte nějakého defendera, který by to tady mohl bránit. Zároveň, když to padne tady dobře doprostřed, tak vy pořád můžete si svýma spoluhráčima pušovat sem, to vám vůbec jako nebrání tady ten slow. Vám, vašemu týmu vůbec nevadí, vy se můžete propušovat klidně až sem. A to stejný platí i z druhé strany, tady vaše spoluhráči můžou pušovat a vy tady máte jenom izolovaný hráček, který se chytili do tohleto slow orbu za sajtem. Jinak do tohletoho videa jsem zařadil i slow orby na retake, který se ale rozebereme až po těch na útok. Takže pokud vás zajímají retake slow orby, tak koukejte dál anebo přescrollujte tohleto video. Posouváme se k orbům na C-čkovej site. Tady to spousta lidí, co jsem koukal, tak ukazovali, že line-upněte se tady se škvírou na stěně. A já jsem přišel a říkám, to je hezký, ale já tady žádný škvíry na té stěně nemám, já je mám jenom tady nízko, oni tady že něco. Je to proto, že hraju na low nastavení a oni hráli na high. Takže jsem vymyslel něco, co je stejný na low i high, aby to mohli házet úplně, ale úplně všichni. Takže nejste ničím omezení, je to originální, vymyslel jsem to teďka já, možná to háže někdo jiný, ale teďka jsem si to hledal, jo. Tady na zem máte takovou jednu trávu na zemi, takže si přijdete k tomu a tady je takový tmavý flek, tak si dojdete tady k tomu pravému tmavému fleku, mířím přímo na zem a dojdu k té stěně, takhle. A z tohoto místa hážu úplně, ale úplně všechno, už se nemusíte hýbat. Tady modrý nějaký prádlo, tak pravá jeho část, tady nahoru na ten drát. Tohle to je za platformu, potom tady je takový trojuhelník, tak tady máte tuhle tu horu a doprostřed jakoby tady tohleto úseku té hory, takže semka. Tohle to je přesně za site. A pak tady, když se podíváte přímo před vás, tak tady jsou dvě díry jakoby v koruně tohletoho stromu, jedna vlevo, druhá vpravo, tak do té vpravo. A to je na CTčko, nebo na C-link. Když to hodím všechno dohromady, jedno, druhý, třetí, dopadá to takhle. Jak jsem říkal, za platformu, potom za site a potom na CT. To CT není za stolik deep, protože tam z té pozice se to dět nedá, ale je to takhle jakoby, když budou chtít vybíhat, takže to jim to neumožní. Pokud to budete chtít hodit deep, tak na to mám taky jeden line-up a tam se háže tadyhle od draka, že si dojdete do tohoto rohu. A zase tady máte tuhletu horu, úplně její v podstatě nejnižší část, tady je taková jako prohnutá. Tak doprostřed tohoto oblouku namíříte, hodíte a dopadne to úplně krásně. Deep na CDčko, že to zaslovuje i tady, i tady. V praxi jsem teda nikdy takovýhle slovorb nevyužil, ale kdybyste, já nevím, ve svém týmu proto našli využití a chtěli, já nevím, třeba lurkovat jako Sage late potom z Bčka a chtěli jste takeovat ten C-site, tak můžete tady z midu, tohle je schválně safe pozice, že vás nevidí z Bčka, takže tady jste úplně v pohodě v tomhle rohu. Můžete hodit za site na Cčko a za platformu, čímž trošku supportnete své spoluhráče. Háže se to úplně jednoduše, tady od tohoto rohu té střechy jdete nahoru a uděláte, nevím, centiák prostě doleva. Je to dost random, tady centiák doleva po tom drátu a hodíte. Možná tím odhalíte svoji pozici pro Bčový hráče. Nicméně vy supportíte tím vaše spoluhráče, celý ten prostor za platformou je slovnutej a pokud jste viděli, tak i vlastně posem je ten slow orb, což znamená, že by vás nikdo neměl píknout ani z téhleté strany sajtu, jinak je ve slovu a můžete ho pak jednoduše zabít. Let's go! Defense a retake slow orby. Když jsme skončili u C-čkovýho sajtu za ten útok, tak u něj zase začneme. Dva slow orby, který bych vám rád ukázal na C, tak jsou zcela prostý. Jeden padá semka, abyste vyřadili celý dark a tady ten prostor u platformy. A druhý dopadá sem, to znamená, že vyřadíte část tady defaultu a tady to slownete. Je to vlastně jeden veliký slow, který jde tady, tohle to celý takhle zafrizuje. No, dva slovy, akorát se spojí dohromady tady v jeden. No však uvidíte, co tím myslím. Háže se to úplně přirozeně, když přiběhnete prostě z Bčka, tady rotujete, tak si stoupnete tady ke stěně, nemusíte nějak řešit, jestli víc sem nebo víc sem, prostě si přiběhnete a jdete tady ke stěně. A tady jsou takový malý zoubky na střeše vpravo, jo. Tak si napočítáte tady tenhle, ten jakoby nejvyšší, před tímto, tady tento. A nějak kousek od toho doleva, je to úplně jedno fakt, jestli budete stát takhle, hodíte to víc tak, nebo budete stát víc tady a hodíte to tak, nebo tak, jo. Prostě jdete sem, staknete se ke stěně a hodíte vedle tohoto zoubku. Letí to trošičku díl, letí to lehce přes 5 sekund, ale dopadne to semka do dárku a splní to naprosto účel. Někdy vám to dopadne hůř, někdy líp, ale vždycky to zaslovuje celou tady tuhletu oblast. Fakt se nebojte, že byste to hodili špatně. Házejte to přirozeně, prostě rychle, vyzkoušejte si to klidně. A ten druhý, ten jakmile odhodíte tady toto, tak se posunete jenom do tohoto rohu. Tam už je to potřeba, že hodíte první, pak se posunete do tohoto rohu. A ten zase pro změnu hážete mezi tímhletím zoubkem a mezi tímhletím dřevem, tady sem. pěkně doprostřed. Ten dopadne sem. Odslovuje vlastně část defaultu, odslovuje tady za platem a odslovuje nějakýho hráče, který by mohl hrát tady. Protože tohleto je pozice, která se často hraje. Často se hraje tak, aby se to bojovalo, protože vy jste tady vlastně schovaní. A jakmile začne fightit váš spoluhráč třeba v dárku, což nezačne, protože je tam slow, tak hráč, který by byl tady, tak to píkuje. A má tady jednoduchý killy na hráče, kteří už vyběhli a třeba to fightí tady, nebo si koukají tam. A to stejný může dělat i u garáže, protože jakmile se tady začne někdo fightit s týpkem v garáži, tak to píkne jenom z druhé strany. To je takový podpůrný hráč. A vy ho tímhle tím kompletně vyřadíte. Takže opakuju ještě, jak to vypadá, když to dáte dohromady. Naběhnete z Bčka, jdete ke stěně, napočítáte si tenhle ten zoubek, hodíte kousek sem, jdete do rohu, mezi tímhletím zoubkem a tímhletím trápkem hodíte sem a dopadnou vám sem dva slow orby, které dohromady fungují naprosto bravurně. Na Bčku zase znova není vůbec nic, protože tady se nic házet ani nedá, takže tady vám tak maximálně můžu doporučit, abyste házeli slow orb za gong. Ale to vám jako k ničemu není, to je taková rada pro blby. No, co můžete ale házet na Ačko? To je o něco málo zajímavější. První slow orb, který se dá házet, tak se háže odtud zase. Nemusíte chodit do tohoto rohu, stačí prostě tady někam ke stěně. A když jste tady u stěny, tak tady jsou tyhle ty pilíře, nebo trámky, já nevím, podpůrná věc. A vy chcete mezi tím posledním a předposledním tak jít asi tak do 3/4, jo, tady vedle toho. Takže já nevím, 3/4 třeba tady a hodím. Co to udělá? Ten slow dopadne semka za default, plus minus. A zase, odslovuje to hráče, který by se snažil dělat toto na kontakt a prostě píkovat ty hráče, co vybíhají. Je to zase ten supportující hráč, něco podobného jako na B, tak za defaultem dost často někdo bude hrát a tím se zbavíte jednoho hráče alespoň na malou chvíli a můžete si v klidu vyběhnout CT a začít si to čistit tady a nebo tady. Už umíte zaslovovat default, takže tam vyřadíte jednoho hráče. Teďka ale odstavíme celý short. Zase když rotujete, nejdřív doběhnete sem, hodíte to klasicky za ten default a pak se posunete, dojdete k této krabici, podíváte se nahoru a tady takováhle divná věc, to vždycky najdete, toto nejvystouplejší na té střeše, tak namízíte přesně k tomu a tady hodíte ten slow orb. On zase letí trošičku díl, nicméně dopadne přímo do prostřed shortu, není co řešit, zaslovuje to tady celý, že vás to jako nijak nebrání a celý short je zpomalený a všichni hráči tady jsou prostě v háji. Tady to dost pravděpodobně někdo bude píkovat. Potom když ještě naběhnete, tak se můžete postavit stěnu, což je takový default, vždycky se staví stěna na short nebo na long, ale short je takový první na ráně, když běžíte a můžete to vlastně dát i tady ze žluté, jo. Takže to zaslovujete tady a pak postavíte třeba stěnu. Tak, to by bylo všechno, co jsem vám chtěl ukázat v dnešním videu. Pokud se vám líbilo, dejte palec hore. Palec hore, pokud dáte palec dole, klidně dejte palec dole, ale napište mi do komentářů, proč jste ho dali, abych to mohl vylepšit v příštím videu. No a v tom příštím videu se na vás budu taky těšit, takže ahoj a pokud mě nesledujete na Twitchi, tak mě sledujte twitch.tv/straty.cs. Ahoj, mějte se.